A poté jim zatleská na stůl, když se snažili jako prase. Ale bohužel nedokončili. Stroj už si řekl ne, už ty otáčky nebyly. Na podruhu všechno pořádku. Nový Marin už nám valí vstříc překážkám druhého kola. Každopádně široký brod nám trhl už na závodní dráhu a už nám tam letí to zelené smáčedlo do stroje a za chvíle zakrojeno. Tak to vyšlo. Thank you.
závodní dráhu. To bude maršikovský šmodrý, nebo úžel. Na výbornou, kluci nekompromisně poslali ho do rozstroje, ale musíme počkat. To bylo rychle, to bylo rychle.